se nám trošku zaplní pódium, tak musíme až úplně napředu na kraji. Tomu poslední je vstupující hájíček. Teď, než začneme volat všechny soubory, co se vám předvedly na pódium, tak dovolte, abyste ještě jednou pozvali Josefa Marčarika, ředitele festivalu, aby tady u toho byl s námi. Přátelé, prosím vás, rozpěte celý sál, je tady vidět, potom nás bude tady mnoho. Tak já doufám, že do každého stříčka nějaká cestička se našla a doufám, že aspoň jedna ze všech písniček u vás ulizla na půd a možná, že jich bylo i víc. Takže já bych za dnešní večer poděkoval především s Lukášem, že to byli dobrý. Roman a Lukáš. A prvná odměna. A naše návštěvy. Konference, že přišli pozdě, ale z hostilice je to velice dobře. Martin. Volčan. A potom taky Volčan. Jmenujeme znáte, ale zase bez země by to možná tak šlo, ale když v tom organizaciu štávu to jako začne nevládnout, tak je to velice špatně. Takže bych poprosil Helenu, šéfku organizačního štávu, moji paní, a přijde a poděkovali za perfektní práci. A určitě by to nešlo pro svojí dcerky, ona už je sice Havličková, Kristýnka. Já na starosti za to pobíhání hodiny a konference údajně všech souborů a vedoucích a byl všude včas. A samozřejmě její manžel nebo můj zet, Tomáš Havliček mi tady není, tak tomu taky děkujeme. A je to dáka, budu docela nejen do toho zapřáhnout, jako nejvíce do toho zapřáhnout. A samozřejmě Martinova manželka, moje snacha, Markéta Arčaríková. Takže celá rodina, to je všechno. A kdyby náhle na někoho zapomněl, třeba na takového Jardu Galinu, taky bez něho už jsme se neobyšli. Tak já velice pomáhám, že jsem štábu. Tak to bylo tak asi z té organizace, že jsem jako zapomněl pro mě, koupím u panáka nebo dva. Tak to bylo všechno, vážení, když se vám to líbilo, tak teď se vám představili všichni, kteří tady vás těšili celý večír a zaspíme si společně na závěr. Kdyby byl Bavorov. Neodcházejte, ve 20 bude tady super koncert, ještě od Pady Plzeňáku neboli říkají si lidový orchestr, lidový nástroj, plzeňský orchestr, lidový nástroj a budou tam spoustu zpěváčků, které si myslí jak na rodním kole, tak v krajském kole. Tak odejdeme zatím vše, zachovejte nám přízeň, přijďte zítra, pobavíte se, zatančíte si a když tak příští rok uvidíte, co bude. Přeji se vám. I za nás dva velké poděkování rodině Harčaryků za to, že organizují tento festival dnešní i zítřejší. No a teď přivítejme kytici, která vystoupila jako první. Spásnou písničky z jedné i druhé náprstní kapsy. A další dívčka a dívčí srdéčko. Lísteček, prostě a jednoduše.
Hamáček a zahrál Všem pro radost. Malá Hudecká a její mladá láska. No a poslední byl Halíček s pásem do kolečka z jižních Čech a ten už tady máme na skupení. A vedoucí jižní Halíček, máme ho tady někde, aby si přišel pásek vidinu. Ano, vidinu. No a teď jsme tady všichni a teď je přesně ten čas na společnou píseň Kdyby byl Pavorov. Výborně, všichni dáme pozor na milenku. Thank you.